26. listopadu 2024 proběhlo jednání valné hromady místní akční skupiny Svitava ve Společenském domě v Radimiři. Členové byli seznámeni s aktuálním chodem kanceláře a významnými akcemi, které MAS v uplynulém roce organizovala nebo na kterých se podílela. Dále byly představeny důležité informace o integrovaném regionálním operačním programu, strategickém plánu společné zemědělské politiky a operačním programu pro technologie a konkurenceschopnost. Diskutovalo se také o možnostech podpory pro školy v rámci pilotního programu Mobilita škol na území MAS Svitava, zaměřeného na návštěvy vzdělávacích center. Dále zazněly informace o vyhlašovaném programu Malý lídr pro Svitavsko. Nechyběly ani informace z oblasti energetiky a zhodnocení dosavadních výsledků v oblasti místního akčního plánování. Součástí programu bylo také schválení výsledků hospodaření za rok 2023, schválení výroční zprávy za rok 2023 a schválení vedlejší hospodářské činnosti MAS. Jednání bylo zakončeno pozvánkou k prohlídce nově zbudovaného společenského domu v Radimiři, který nabízí moderní zázemí pro společenské a kulturní akce. Těšíme se na další setkání a děkujeme, že jste s námi. Já budu říkat mladému týmu, který vlastně funguje. A já to beru tak, že když se s nimi setkávám, tak je radost tam přijít, protože tam je plno energie, plno elánu a plno nápadů.